a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji uctivě. Zima pomalu končí, covid pomalu končí. Bohužel začíná doplatková sezóna. Začaly chodit dopisy o těch energetických společností, elektřina, plyn a tak dále. A oni první mě přišli už před 14 dněma nebo kdy. A byli takový jenom, mě vlastně psali, že život je těžký, že vím jako, jak těžce se hájí ty ceny elektřiny, ale že na mě myslejí to samý s plynem, psali, je nám to líto, ale bojujeme za tebe. Já jsem to ani nemohl dočíst pro slzy některé ty dopisy. To, že to ani rodina mě takhle nepíše, jak mě píšou elektrárny, plynárny, nikdy bych nevěřil, že dostanu takovýhle dojemný dopisy, ale že teda se blíží doplatek a ten, že přijde za pár dní, ale že bojujou o to, aby byl co nejnižší. Pak přišel druhý dopis, tam už jsem viděl, že je příloha, to jsem se bál odevřít. Jsem viděl, že tam bude darda, ale zas tam byl, že bojovali, dělali, co mohli, život není snadný, teďko je krize, tohle ještě všechno a tak dále, ale že doufají, že budu zdravý a že hlavně to zaplatím taky. No a pak jsem to odevřel a když to odevřete, tak tam je 1000 čísel a tohle a distribuce a DPH, bez DPH a v tom vůbec nejsem schopný se zorientovat, jenom na konci je ohromně tučně číslovka a hned je tam QR kód, aby to šlo rychle. Stačí vyfotit a z tebe z peněz, že jo? Ale na druhou stranu, já mnoho let tvrdím, že instituce se nikdy nedojímají. Představa, že pojišťovna pláče, nebo rozvodný závody, že slzí kvůli Honzovi, na to jsem nikdy nevěřil. Oni si to navykli i jiné instituce, i banky najednou píšou, ahoj Honzo, jak se máš? A dělají, že jsme jako kamarádi, ne. Instituce se nikdy nedojímají a vždycky, když to předstírají, je mi to jenom protivný.